stejnou cestou zpátky při krátké trase nebo po cestě od dračí sluje při dlouhé trase narazíme na náměstí Bajplac na kašnu s nápisem Furte. Upomíná na vesnici Furte poprvé zmíněnou před více než devítisty lety dne 9. dubna 1086 v darovací listině císaře Jindřicha IV. hraběti Friedrichu z Bogenu, ze které později vzniklo město Furt im Pod slovem Furte bylo chápáno mělké místo v řece, přes které se bylo možno přebrodit. Na začátku farní ulice, Farštráse, označují kamenné desky v zemi bývalou městskou bránu, takzvanou dolní bránu, nazývanou též Furtskou. Byla to brána, která se klinula přes náměstí ke staré obchodní spojnici do Čech. 29. června 1863 však byla při požáru města zničena. Na domovní zdi hostince Cumbají naleznete i zde opět překrásné nástěné malby znázorňující boj s drakem od Hermana Šojera. Tato malba se začlenuje do velkého počtu vyobrazení draka, které dodávají městu jeho specifický ráz. Ať již na soukromých domech, pivovarech či hostincích. Všude nalezneme stopy draků. Stačí jen jít s otevřenýma očima.